Krásný den ze Zlínského útulku. Je tady nový díl Němých tváří, který odstartujeme pozvánkou rovnou na Vánoce. Ano, letos je tu v našem areálu ve Zlíně na Vršavě připravena velmi pohodová akce, která vás 100% naladí na pomalu, ale jistě se blížící nejoblíbenější dny v roce. Velice se těšíme na Vánoce v útulku, které budou 7. prosince. Zase tyto Vánoce pro nás uspořádávají studenti ve spolupráci se základní školou Komenského. Je to krásná, tradiční, vonavá akce, která vždycky útulku velmi pomůže ho zviditelnit a i finančně nám pomáhá. Návštěvníci se mohou těšit na vystoupení policejní kynologie, mohou se těšit na sbor základní školy Komenského 2, také na divadlo z dětského domova a mohou získat podpis od hokejistů. Koná se to hlavně kvůli tomu, abychom lidem ukázali, jakým způsobem mohou zvířatům pomoci. Mimo jiné tady budete moci získat i náš útulkový kalendář. Především díky této formě podpory od vás jsme totiž schopni financovat některé náročnější léčení našich čtyřnohých svěřenců. Takto získané prostředky pomohly nedávno i malému Pinči, který měl problémy s močovými kameny. Jsme se rozhodli tomuto pejskovi pomoci, protože je to ještě mladý vitální pejsek, jmenuje se Kivík. A před zhruba 14 dny byl na operaci močových kamenů. Teďka je v rekonvalescenci, zvládá to velice dobře, takže už mu hledáme nový domov a jsme rádi, že jsme mu takhle mohli zkvalitnit život. Útulkový kalendář a tím vlastně i spousta z vás pomohl také Fence Sabince. Ta byla nalezena na křižovatce v centru Zlína, kde i pravděpodobně srazilo auto. Vyšetření, kdy jsme prováděli rentgenologické a sonografické vyšetření, nebylo zjištěno žádné závažnější poranění, ale i v následujících dnech Fenka byla velmi malátná, trpěla nechutenstvím, nechtěla se pohybovat. Proto jsme přistoupili k dalšímu vyšetření, při kterém jsme odebrali krev, udělali rozbory, při kterém jsme zjistili nízkou hladinu červených krvinek. Ta byla pravděpodobně způsobena traumatem, pohmožděním svaloviny. A dále hrozilo díky tomuto selhání ledvin. Byla zahájena infuzní terapie a podpůrná léčba na tvorbu krvinek, přičem se zdá, že Fenka je zatím, řekněme, v lepším stavu a bude provedena další kontrola. Tak to vidíte, i drobnosti od vás dejí dohromady tu potřebnou hromádku, se kterou jsme pak schopni němým tvářím pomáhat. A za tuto pomoc od vás moc děkujem. Nezapomeneme ale ani tentokrát ukázat vám několik pejsků a kočiček, které hledají nový domov. Alfík je moc hodný a milý psík, který žil v bytě se staršími lidmi. Zřejmě nebude úplně zvyklý na společnost dětí, ale když pozná, že ho mají rádi, bude nakloněný ke každé rošťárně. Alfík je čiperný, 4 roky starý psík, který je rád i s druhým psem. Teď například sdílí kotec právě s Fenkou Agátou. Tu vám chceme ukázat taky a ta byla nalezena zhruba před měsícem v Malenovicích. Je moc hodná a hravá, ale zřejmě někdo nezvládal její temperament. Je to prostě mladá puberťačka, která potřebuje svou energii někde vybít. No a také se něco naučit, protože její poslušnost je teprve ve velkých začátcích. Její věk odhadujeme tak do 2 let. Drak, to je starý samotářský jezevčík, který pobyt v útulku nezvládá vůbec dobře. Je apatický a nechce se s námi vůbec kamarádit. Pevně doufáme, že někdo zvládne jeho svéráznou povahu a poskytne mu domov, kde si bude moci v klidu dožít. Určitě dá najevo svou náklonnost k člověku, ale nebude to hned. Ukázat vám chceme i Langa, za toho se moc přimlouváme. Je tady u nás v útulku totiž už několik let a byl už v pořadu několikrát. Teď je z něj ale úplně jiný pes, velice se sklidnil, zřejmě stářím a kastrací. Chodí s lidmi na vycházky a je zvyklý na košík. Prosím, dejte mu někdo domov, nezaslouží si dožít na útulku. Má zhruba 9 let. Spooky, to je mazlivý 1,5 roku starý kocourek, který je zvyklý žít v bytě. Bohužel nám ho vrátili z pěstounské péče, protože rodina na dlouhou dobu odjela do zahraničí. Je kastrovaný a nemá problém být s dalšími kočkami. Kočkodan, to je zase 8letý kocourek, který útulek moc dobře nezvládá. Zřejmě byl zvyklý na intenzivní péči a teď je tady s námi na útulku. Je to klidný a s osudem smířený kocour, který většinu dne prospí a bude vás čekat, než se vrátíte z práce.
A co taková Rory? To je zase kočička plná života. Po kotci se honí s ostatními kočkami, užívá si života a potřebuje volnost. Má půl roku, je kastrovaná a pokud chcete na zahradě rošťandu, tak Rory je rozhodně ta pravá. No a chceme ještě připomenout, že všechny kastrace, které se tady na útulku konají, jsou prováděny hlavně díky dotaci Ekofondu města Zlína a za to moc děkujeme. Němé tváře končí, 7. prosince se na vás na všechny budeme těšit tady u nás v útulku na vánoční akci, tak si to zapište a doražte. Těšíme se!